Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 9, strana 2, cvičení 1. Přečteme si zadání. Přečti a napiš větší, menší rovná se. Utvoř otázku a odpověď. Jdeme číst. Ota veselý má 9 pohárů, Tom tuma má jen jeden pohár tak o ta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, je to tak, zapíši číslem 9, tom tu má 1. Tak, když to porovnám na první pohled, vidím, že tady je těch pohárů daleko více, takže musím tu šipku otevřít na tu stranu, kde jich je více. Takže 9 je větší než 1, takže pokud se zeptám, kdo z chlapců, má více pohárů? Kdo je více úspěšnější? Musím přiznat, že Ota veselý, protože má devět, na rozdíl od Toma Tumi, který má pouze jeden. Tak, vyřešeno první zadání. Druhé. Nela Janumu má čtyři poháry. A Tony Nový má čtyři poháry. Zapíšeme čtyři. Nela, Tony, čtyři. No tak čtyři, čtyři. Když se zeptám, kdo má víc, nikdo nemá víc. Mají stejně, oba dva jsou stejně úspěšní, možná sportovci. Tak to bychom měli druhou úlohu vyřešenou a teď se podíváme na tu třetí. Jan Tomán má čtyři poháry, ale Pepa. Kolán má pět pohárů. Zapíši čtyři, to je Jana a Pepa pět. No, to bych si mohl splést. Já to zkusím ještě jinak. Tady z té modré čáry si udělám číselnou osu. 0, 1, 2, 3, 4, 5. A teď si zkusím znázornit tam. Pohár Jana 1, 2, 3, 4, tak ten má tady 4. A ještě toho Pepi 1, 2, 3, 4, 5. Aha, takže další pomůcka. Když si to porovnání udělám na číselné ose, tak ten, který se dostane víc doprava, udělá víc skoků. Ten má více, takže musíme to udělat takhle. Zobáček doprava otevřený, čtyři je méně než pět. A teď ta otázka, kdo je více úspěšný, kdo má více pohárů. Pepa má více pohárů, ale z pozice Jana to musíme říci, že Jan má méně pohárů než Pepa.